asi proletí jedno auto. Jo. Asi to bude už. Jeď. 80. Pravá 1, 80. Co je? Nevím, nejde. Pravá 2, váže levá 2 dlouhá. Pravá 2, váže levá 2 dlouhá. Sluníčko je skurvený. Pravá 2, horizont. Blbě tě slyším. No, pravá 3 a 80 brzda retardér. Zavřemej, zavřemej, zavřemej. 60. Levá 2, 3, 100. Pravá 1 dlouhá, váže brzda, levá 9 odboč. Pravá 1 dlouhá, váže brzda, levá 9 odboč. No to je, vole, kurva. Tady, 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 za platníkem. 40. Pravá 2, váže levou 2. 40 a brzda retardér zleva. Retardér. Za ní máme 60. Pravá 1, 100. Znova pravá 1 a 30 brzda. Odboč pravá 4. Bude to možná bordel. Tady jeď a odboč pravá 4. Mezi ty balíky. Tady? Mezi balíky. Za balíkem. Kde to je, tady, kurva? Za balíkem, to jsme vám neměli takhle. Sorry. Levá 3, doleva a levá 6. Levá 6. Pravá 5. Levá 4. Bacha. Pravá 1. Pravá 1. 40. Pravá 1. Levá 3 dlouhá. Váže pravá 3, levá 3 dlouhá, váže pravá 3, 80 a brzda levá 8 za sud. 80 a brzda levá 8 za sud. Levá 2, pravá 3. Horizont váže levá 4 popravu, je tam louže vlevo, jo? Horizont váže levá 4 popravu. 80. A levá 5, je tam bordel. Levá 5, je tam bordel. Pravá 1, 80. Pravá 2, váže levou 2 dlouhou. Pravá 2, váže levá 2 dlouhá. A horizont váže pravá 3 beton, 80 a brzda retarder zleva. Šedesát, levá 2, 3, 100. Pravá 1 dlouhá. A váže brzda levá 9, odboč. Ještě jí drž. No, a za ten patník. To je ono, to je ono. 40. Pravá 2, váže levá 2. 40 a brzda, retardér zleva. Ty pičo. Šedesát. Pravá 1, 100. A 30, brzda pravá 7 za balík. Za ten druhý balík, pravá 7. Jo. Levá 3, levá 6, levá 6, pozor na ní. Zbytečný, pravá 5, pěkný, ale pěkný. Levá 4. Pravá 1, 40.
Pravá jedna. Levá tři dlouhá, váže pravá tři. Levá tři dlouhá, váže pravá tři. Levá tři dlouhá, váže pravá tři. Je tam beton. 80 a brzda, levá 8 za sud. Levá 2, pravá 3. Horizont, levá 4 popravu. 80. A levá 5 na bordelu a ujelo ti to tam opatrně, jo? Pravá 1, 80. Pravá 2 váže levou 2 dlouhou. A horizont váže pravá 3 beton. 80 a brzda retarder zleva. Leva 2, 3, 100. Pravá jedna dlouhá váže brzda, levá 9 odboč. A brzda. Levá 9. 40. Pravá 2 váže levá 2, 40. A brzda retarder zleva. Šedesát. Pravá jedna, 100. Pravá jedna a 30. Brzda pravá 7. Levá 6, pravá 5, levá 4, pravá 1, 40, pravá 1, levá 3 dlouhá, váže pravá 3, levá 3 dlouhá, váže pravá 3, 80, a brzda levá 8 za sud. Levá 2, pravá 3. A horizont váže levá 4 popravu. Pravu. 80 a levá 5 na bordelu. Pravá 1, 80. Pravá 2, váže levá 2 dlouhá. A horizont váže pravou 3 beton, 80. A brzda retarder zleva. Už pojedeme ven, jo? 60. Levá 2, 3, 100. Pravá 1 dlouhá váže, brzda levá 9 odboč. Kurva, to nevidím ten patin. No, není vidět, vi? 40. Pravá 2 váže, levá 2, 40. A brzda retarder zleva. Pravá 1, 100. A jedem ven, teďko? Jo, už jedem ven. Jo? Jo, pravá 1 a 30 brzda, pravá 7 odboč. A pak jeď rovně. Za třetí balík.
A rovně, rovně, jo. Dobrý. A hned doleva jeď. To ti do prdele. Počkej, já vypnu kameru.